Dobrý den, v tomto videu si ukážeme, jak budeme hromadně tisknout výkresy. Předvedeme si to v plán 3D na izometriích, protože izometrie bývají nejčastěji v řádech desítek až stovek kusů a přece jenom zde je potřeba, aby jsme si vytvořili takzvaný dávkový tisk, aby jsme to netiskli jedno po druhém. Tak, já jsem si pro vás tady připravil příklad. Většinou izometrie se tisknou, respektive se vytváří na A2, ale tisknou se na A3. Tak zde ve videu tady vidíte takový jednoduchý malý mustr jednotlivých rozměrů. Tyto rozměry jsem našel běžně, dostupné jsou na internetu, takže pokud náhodou si je zde, tak to nechcete pamatovat, není problém kdykoliv si je na internetu najít. Důležitá informace, když chci vytvořit hromadný tisk, že prvně musíme si vytvořit výkres, úplně čistý výkres, do kterého vlastně zaneseme plochu, kterou chceme tisknout. Tento výkres jsem si já vytvořil tím, že jsem založil úplně nový a do tohoto nového výkresu jsem si vybral rozměr, který potřebuji. Já tady jsem předeslal, že potřebuji A2 rozměr, vy můžete použít jakýkoliv rozměr budete potřebovat. A aby jsme vůbec něco viděli, jak ten postup chceme dělat, tak jsem použil tady grafickou interpretaci v podobě obdélníku. Ve vašem potom finálním případě tam tady tyto grafické reprezentace být vlastně ani nemusí. Takže začnu tím, že teda vytvořím si obdélník, začnu z bodu 0, to znamená v levém dolním rohu, začnu od 0 a táhnu do plusových hodnot. Čímž pádem teda vytvořím si nějaký obdélník o daných rozměrech, vše teda by mělo být jedna k jedné k tomu rozměru, kterém chci tisknout. Poté, až tady takto si vytvořím tento obdélník, tak pokud budu chtít si pro začátek tu grafiku tady mít, tak je docela fajn si tuto grafiku a tady tyhle entity si přesunout do hladiny netisknutelné. To znamená no print, já jsem si vytvořil netisknutelnou hladinu, samozřejmě nezapomenu v té hladině tady, aby došlo k vlastně zaškrtnutí, že nechci, aby ta hladina byla tisknutá. Tak. Teď musíme, když už máme teda rozměr, tak teď musíme říct tomu AutoCADu, jakou plochu tedy budeme chtít tisknout. Ještě jednou podotýkám, izometrie jsou specifické tím, že se vytváří nebo generují se z Plant 3D do modelového prostoru, ale taktéž z modelového prostoru je tisknu. Jo, nikoli z rozvržení, jak jsme zvyklí z jiných výkresů. Toto je trošku takové pro někoho, kdo se na toto video bude dívat, tak pro někoho je to specifické, proto to tady ještě jednou zdůrazňuji. A pokud tedy takto to máme rozmyšlené, tak klikneme na symbol AutoCADu a vy v položce Publish, respektive v položce Print, vybereme Page Setup. Page setup, nastavíme tady hodnotu new a vybereme si například třeba A3 hromadný tisk. Teďka řeknete si a budete si klepat na čelo, z jakého důvodu volím A3, když vlastně formát mám A2. Ještě jednou právě to zopakuji, že je tady určité specifikum těch izometrií, že je generujeme do velikosti A2, ale tiskneme je převážně, až možná na nějaké výjimky, ale převážně se tisknou na A3. Takže aby se nám snadněji pamatovalo, ještě bychom klidně tady mohli napsat ISO, hromadný tisk, když bychom chtěli být nějakým způsobem úplně detailní, tak bychom to takto mohli napsat. Stiskneme tlačítko OK a vyběhne nám nabídka, kterou věřím tomu, že všichni nějakým způsobem důvěrně znáte. A je to tabulka, kde se nastavují vlastně výstupní, do čeho to budeme tisknout, kde to budeme tisknout, na čem to budeme tisknout, když to řeknu takhle velice, velice jednoduše.
Takže my si zde zvolíme nějaký plot styl, to znamená, já můžu zvolit DVG to PDF, zase asi nejčastěji, konkrétně zrovna ty izometrie se budou tisknout do PDFka a následně třeba z PDFka tisknout, nicméně můžeme, i kdybychom zde měli plotter, tak můžeme rovnou poslat vlastně výstupní formát přímo do plotru nebo na nějakou tiskárnu. Já tady zvolím DVG to PDF. Dále je potřeba vybrat formát, takže my vybereme formát, teda jsme říkali, že to bude, zatím to máme A2, to znamená, teďka vyberu formát A2 a teď je ještě důležité tady zvolit dat window a zvolit okno. Tak. Můžeme dát, jelikož je to izometrie a v izometrii nás zajímá hlavně obsah. Izometrii nebudeme nějakým způsobem řešit poměrovým pravítkem, to znamená, jsem chtěl říct, že tam v izometrii nejde teďka primárně o to měřítko, takže to je druhé specifikum, které se liší vůči jiným výkresům, že teda můžu dát přímo vyskředit do toho papíru. Já bohužel tam nebudu mít teďka vidět nic, nicméně pokud byste si to překlikli, tu grafiku dohladěny tisknutelné, tak ji tam uvidíte, tu grafiku. Já tady akorát, protože jsem říkal, že sice papír máme ve formátu A2, ale musíme tu tiskárnu nastavit na tu A3. To znamená, v našem případě je to nějaký kodek, který tady funguje k převodům DVG to PDF. No a já tady provedu, že si vyberu tady tuto A3. Tak, jasně, provede se tady zapsání do toho konfiguračního souboru a vyberu tady tu A3, protože chci, aby mi to PDF se tisklo do velikosti A3. Samozřejmě mohl bych ho nechat, je to PDF, mohl bych ho nechat v A2, nicméně pokud můžu požádat, já bych to úplně nedělal, nedoporučoval bych to, důvod je úplně jednoduchý, krom toho, že můžete si vyrobit další a další chyby, ale tomu, komu PDF pošlete, tak on, pokud by dal jenom tisk, tak by mu to vlastně se tisklo v tom formátu, ve kterém jste mu to dali, pokud předali. Pokud by samozřejmě člověk byl vnímavý, všiml by si toho, že jste mu to předali ve formátu A2 a on má tiskárnu A3, tak by si to předělal. Ale je to takové, řeknu, necitlivé, proto podle mě je daleko lepší, prostě pokud vím o těch formátech, tak ať to předávám, to PDF ve správném formátu, jaký má být. Dále tady můžu nastavit různé plot styly. Tohle čistě nechám na vás, bývává občas zvykem nechávat monochrom, aby bylo všechno černobílé, my nemusíme teďka určovat nic a vytučnění, pokud chcete přímo, aby byly tučné čáry, pokud nějaké tam jsou. Pokud vůbec tak nic nechcete, tak principem toho našeho tady povídání je hlavně nastavit tady tu velikost. Vidíte, že tisknutelná velikost je o něco menší. Je to právě dáno z důvodu toho, že ty tiskárny mají určitou takovou úchylku, když to tak můžu říct, zhruba těch 5 mm, že netisknou úplně do kraju. S tím je potřeba počítat a nějakým způsobem na to i pamatovat. Pokud byste chtěli, abyste tiskli úplně do kraju, tak byste museli nastavit si vlastně ten styl tisk toho převodníku, v tomhle případě převodníku, jinak pokud by se to týkal u tiskárny, tak v nastavení tiskárny říct, ať to tiskne úplně do krajů. Pokud máme takto nastaveno, klikneme na tlačítko OK a vidíte, že zde máme hromadný tisk vytvořený. Ještě důležitá věc, set current. Tím pádem my nastavíme, že současná tato stránka je nastavená na ten náš tisk, který potřebujeme. Vidíte, že tady ještě hvězdička model, to znamená, že budeme tisknout z toho modelového prostoru a podle nastavení pro hromadný tisk. Teď můžeme dát nabídku close a vlastně celý výkres můžeme takto zavřít. Já vzhledem tomu, že už vycházím z nějakého už svého předpřipraveného,
tak já provedu uložení a uložím si to, dejme tomu, jako hromadný tisk 2, ať vás tady netrápím nějakou slovými pracemi, jak bychom to mohli pojmenovat. Je to ale čistě pojmenování na vás. A dám save, uložit. No a teďka přistoupíme už k tisku jednotlivých izometrií. Kdo bude používat Plant 3D, může využít zase více možností, jak se k hromadnému tisku dostat. Jednodušší způsob je, že jak máme tady tento Project Manager, tak otevřeme si záložku Isometric Drawings a vy to budete znát nejspíš takto, budete vidět tento seznam, a pokud tady najdete na tu ikonku Group by Drawing, tak se vám vlastně ty podskupiny odstraní a zůstanou tam jednotlivé výkresy. Jenom podotýkám takovou samozřejmost, je prvně potřeba ty izometrie prvně vygenerovat, abych je tady měl sami od sebe. Pokud nevygenerujete žádnou izometrii, tak budou ty jednotlivé záložky prázdné. Ale to jenom pro úplnost jsem takto chtěl připomenout. Tak, klikneme tady na ten finál A2, po případě můžete si samozřejmě potom vy na projektu můžete mít jakýkoliv tady profil pro izometrii, já jsem zvolil čistě základní tady nastavený profil, který je součástí instalace, klikneme na něm pravý tlačítko myši a můžeme zvolit možnost publish. A vidíte, že na nás tady už čekají ty jednotlivé izometrie a můžeme s ním dále pracovat. Nebo varianta číslo 2 je ještě taková, je to úplně stejný, dostaneme se ke stejnému cíli, jenom vám ukážu zase jinak. To znamená ikona Autoplant 3D v levém horním rohu, nabídka tisknout neboli print a batch plot. A je to vlastně úplně stejná nabídka. Já už si ji tady teďka nechám takhle. Jediné, co je, pokud to udělám druhým zmiňovaným způsobem, tak tady ty izometrie mít nebudu a budu si je muset ty izometrie tam přihrát. Pojďme si ukázat, jakým způsobem se přihrají izometrie a na co si dát pozor. Takže pokud máme takto prázdnou nabídku, pokud něco jsem tam měl, jako jste viděli, že já ano, okliknu ten výkres a buď dám delete nebo tady tlačítko minus. Tak, teď dáme tlačítko tady přidat jednotlivé šíty, neboli v našem případě výkresy. A donavigujeme se, tyto výkresy můžou být uloženy někde na naší počítačové stanici, na síti, na flešce, úplně kdekoliv, kde jsme si uložili. A vybereme si, já díky tomu, aby nám to netrvalo ve videu tato tvorba toho tisku nějak dlouho, tak vyberu jenom tři výkresy. A co je ale hrozně důležité, na co velký pozor dejte v této nabídce. Nejčastěji se vám stane, že tam budete mít model and layout, což je ve své podstatě v pořádku, pokud to takhle chcete. Samozřejmě my to nechceme, takže pro nás je to velice nevýhodná nabídka a my si teda musíme pamatovat, že pro ty izometrie potřebujeme, aby byly zahrnuté pouze modelové prostory. On vlastně za nás by vybere všechno v tom výkrese a vybral by model, vybral by návrhové rozhraní, prostě úplně všechno, což opravdu my nechceme. My chceme pouze a jenom modelovou část. Po případě tady jsou nějaké ty prefixy, sufixy, to zase není teďka úplně až tak důležité. Nejdůležitější opravdu je důležité si pamatovat tady ten include model. Není to teda tak nějak zásadní ve smyslu, že když na to zapomenete, tak se zboří svět. Svět se nezboří, jenom se vám sem do tohoto výběru přidají i návrhové rozhraní. Vy byste si plácnu u 200 izometrií, byste teďka 200krát museli vybírat ještě ty layouty, což není asi úplně to, co by každý z nás chtěl dělat, takže proto říkám, dávejte si na tuhle pozor, na tuhle možnost, ať zbytečně si nepřiděláváte starosti. Tak, dále tady máme nějakým způsobem, podle čeho se to bude vlastně publikovat ven, to znamená podle page setup, což my právě chceme. A tady je cesta, kam se vygeneruje výsledný výkres, v našem případě PDF. Tak, pojďme kliknout tady
na první model, zmačkáme Shift a označíme si všechny tři. Po případě, kdo je zvyklý na Ctrl A, funguje to taktéž. A v Page Setup klikneme na rozbalovací menu a vybereme nabídku Import. Nabídku Import a poté potřebujeme vybrat ten A2 hromadný tisk, respektive já jsem tam měl napsat to A3, protože už jsem kliknul, abych si to zjednodušil, tam by měl být teda ten A3, ale vy mi určitě v tomhle směru rozumíte, takže vyberu si tady tu s tou dvojkou a dám import. A vidíte, že mi tam přiskočila tato nabídka a kliknu vlastně na tu nabídku a toto nastavení se mi propíše do všech takto výkresů. No a teď už nám nic nebrání tomu, popřípadě pokud bychom chtěli více kopií nebo dělat nějaký vodoznaky, to už je čistě na vás, ale nemyslím si, že zrovna ty izometrie, jo, teoreticky možná, teď mě tak napadá, by mohla být tady vodoznak třeba for construction nebo for stress, nicméně není to systémově dobře, protože pokud byste takto chtěli tyto izometrie dělit, měly by ty izometrie mít tuto informaci obsaženou přímo na izometrii. To znamená, ať už v rámečku, respektive v razítku ty izometrie, anebo by mělo někde u té izometrie být tato poznámka napsaná, pro co je ta izometrie vlastně vhodná. Jestli je pro finální vlastně vyhotovení, nebo jestli je pouze a jenom pro kontrolu, for check a tak dále. Myslím si, že ten vodoznak není úplně ten správný způsob, jakým by se to mělo řešit. Nicméně ta možnost tady je, ale raději bych sám za sebe to bych viděl a doporučil bych, aby to bylo součástí razítka. Tak a my dáme publish. Pokud bychom takto to nastavení tiskli velice často, je možné si ještě tyto šíty vlastně uložit a kdykoliv si vyvolat. V našem případě to teďka není nutné, nemáme to zapotřebí. Tak teďka vlastně tady probíhá tisk a vlastně to, že probíhá nějaký tisk, nám tady symbolizuje ikonka dole, že výsledná vlastně práce je v progresu, znamená, že na ní počítač pracuje. Zde je to v závislosti na výpočetním výkonu dané stanice, po případě, pokud se to ty informace tahají někde ze sítě, tak ještě samozřejmě může být nějaký limit na té síti. V našem případě tady vás tady zdržím, doufám, jenom nějakých řádově desítkách sekund. Nemělo by to být déle jak minuta, co jsem tak zkoušel tady na svém počítači. Mezitím tedy, co se nám to PDF-ko tady vytvoří. Samozřejmě o jakékoliv takovémto příkladě dostaneme tady vlastně bublinou informaci o tom, že byla daná věc vlastně vytvořená a po případě, pokud by došlo k nějaké chybě, tak by tady bylo nevykresleno nebo bylo by tam nějaké chybové hlášení. Pojďme se teďka na to podívat, dáme tady ten hromadný tisk a vidíte, že ty izometrie opravdu jsou jedna za druhou, všechny tři. A dokonce tady jsem si teda špatně pohlídal, na levé straně vidíte, že jsou listy a pohledy, špatně jsem si pohlídal se skládání těch izometrií, nicméně ty izometrie při tom dávkovém tisku nezapomínejte teda zkontrolovat, zda jsou seřazeny správně. Takhle bychom museli, toto není úplně dobře, protože zase pak máme nějaký seznam izometrií a nesedělo by nám to se seznamem izometrií. Takže je dobré pamatovat na to, aby jsme měli správně seřazené ty výkresy. Tak já to tady zavřu. A teď ještě vlastně celé to video by takhle mohlo tímto stylem skončit, protože jsem vám vlastně ukázal vše, co se tady takto děje. Nicméně mě ještě napadla věc vám ukázat možnosti, kdo třeba se na tohle video dívá a říká si, já nemám plen 3D, ale chtěl bych tisknout taky hromadně, tak si je možno samozřejmě z tohoto videa si to velice rychle odvodit a říkal jsem si, proč vám to neukázat.
Takže pojďme si ještě ukázat hromadný tisk výkresu, které by byly nikoli z modelu, ale z rozvržení. Takže já si tady doufám, že to tady mám připraveno tak, jak jsem potřeboval. Myslím, že ano. Tak, já jsem si, abych to video nebylo nějak moc dlouhé, tak jsem si tady připravil pro vás, vlastně mám tady model, který je teďka prázdný a z toho, co jsme si povídali v předchozích minutách, bylo to, že jsem si v rozvržení od nuly, podotýkám znova, pamatujeme, že tady je nula a jdeme do plusu, jsem si vytvořil A3-kový rámeček. Ten jsem tam nakopíroval do rozvržení, v modelové části tedy teďka nemám vůbec nic, nic tam není. Ve vašem případě by tam byla pouze a jenom ta grafika, ale teďka tam nemáme vůbec takhle nic. Pouze a jenom teďka dáme grafiku do rozvržení. Poté jdeme zase tím způsobem na nastavení toho, jdeme do nastavení AutoCADu do tisk, a nastavení stránky, kde teda vidíte, že už tady mám připravený a kreji hromadný tisk do PDF. Vy byste dali nové a vytvořili byste si něco, nějaké nové nastavení. Nezapomínat na kliknout na, aby to bylo aktuální to nastavení. Já tady dám jenom upravit, abyste viděli, jakým způsobem to teda tady probíhá. A probíhá to úplně stejně. Já jsem si tady teďka pro náš prostě trénink tady vybral Microsoft Print to PDF, je to zase na vás, jestli vyberete DVG to PDF, je to čistě úplně na vás. Tak, vybral jsem si, protože ten rámeček mám A3, takže velikost papíru A3, zase okno, okliknul jsem si tento rámeček tímto způsobem, nechal jsem to 1:1, protože to přesně potřebuju, protože už se nejedná o izometrie, ale může se jednat třeba o nějakou ojnici, může se jednat o nějaká ozubená kola a to už známe všichni, že víme, že v rozvržení to musíme tisknout 1:1, protože může se stát, že by tady jsme měli nějaká měřítka a v té chvíli bychom všechno to měli vlastně nekonzistentní, bylo by to všechno špatně. Takže je důležité, aby to bylo 1:1. Nastavení stylu, myslím si, že není potřeba, abych nějakým způsobem tady opakoval a po případě nějaká průhlednost či vykresování tloušky čár. Pokud všechno takto máme připravené, tak nezapomínáme zase na to, že musí tady tento rámeček musí být v hladině netisknutelné, aby se nám vlastně netisklo xkrát. Jo, takže nezapomínat zase dát to do no plot. Dáme OK. On nám tvrdí, že vlastně byly to rozvržení bylo aktualizováno, což teďka je v pořádku. Dám tady zase nezapomenout tady ještě jednou na to aktuální a dám zavřít. V té chvíli mám takto připravený soubor pro hromadný tisk. Někdo by mohl teďka namítnout a říct, já ale tady tu grafiku tam vůbec nepotřebuju. Už jsem si určil hranici a už ji tam nepotřebuju. A má pravdu. Jo, má takový člověk, pokud by se někdo našel, má takový člověk pravdu. Pokud byste se rozhodli, že byste tady tu grafiku tam nechtěli, že vám posloužila jenom k určení toho té plochy, kde chcete tisknout, můžete tady tu grafiku dát pryč a můžete mít úplně bílý výkres, který jenom ponese tu informaci o tom tisku. To je zase čistě na vás. Ale jak říkám, pokud tu grafiku tam budete chtít mít, nezapomínejte na nějakou netisknutelnou hladinu, ať se vám to tam netiskne několikrát, ať potom nejsou nějaké potíže. Pokud všechno takhle funguje tak, jak má, tak uložíte si výkres někam kamkoliv na síť pod nějakým svým názvem. Já to tady tak ukládat teďka nebudu a otevřu si přímo teďka nějaký výkres, který bych chtěl tisknout. Vidíte, že teď tady mám nějaký modelový prostor, ve kterém se nachází nějaká grafika a mám tady připravený nějaké návrhové rozvržení nebo rozvržení, které bych chtěl tisknout. Mám jich tady více, nějaký postup a tak dále. Pojďme teďka tady toto rozvržení pojďme tisknout, to znamená, dáme nabídku AutoCADu, tisk a dávkové vykreslení.
Zde vidíte, že už se mi to automaticky načetlo z výkresu. Systém nemůže vědět, že nechci tisknout modelové model, takže my ten model dáme pryč a necháme si tady jenom tyhle ty listy, které chceme vytisknout. Zas už důvěrně známe Ctrl A nebo Shift a klikáním si to označíme. No a teďka už jenom vybereme, že dáme importovat a vybereme, my chceme AutoCAD a AKG hromadný tisk. Vybereme hromadný tisk do PDFka, zkontrolujeme umístění, kam to chceme umístit. A pokud se nám to takto všechno líbí, klikneme na tlačítko publikovat. Zase, jestli chceme výkresy uložit nebo nikoli, já pro tuto chvíli dám, že ne. A vyčkáme, než se nám AutoCAD, než nám vygeneruje tyto výkresy. Tak chviličku vyčkáme, zase mělo by to být jenom pár desítek sekund. Zase závisí na tom, když budete logicky potom tisknout, v tomto případě asi nebudete mít stovky výkresů, ale u těch izometrií, když budete tisknout, dejme tomu až třeba 1000 i výkresů, už to může být pak samozřejmě časově náročnější. No a tento profil, samozřejmě, jak jsem dal tam Microsoft tu PDF, tak ten má zase nastavený povely trošku jinak než DVG tu PDF. On mě se tady táže, kam má provést uložení. Já už tady nějaké, už tady mám uložení, tak já si tady dám třeba výkres třeba 1, je to celkem teďka jedno, jak to pojmenuji. Dám uložit a on mi teďka provádí ukládání jednotlivých výkresů. Pojďme se na to podívat. Tady výkres, otevřu si a provedu natočení výkresu. A vidíte, že když vám to oddálím, že se provedlo vytištění všech těch rozvržení. Tak. A tudíž bychom měli být všechno hotovo. Pokud máte nějaké dotazy k těmto videím nebo máte lepší způsob, rychlejší způsob, jak k danému cíli dojít, nechám čistě na vás, popřípadě mi pište na e-mail, pište na Facebook. Pokud chcete a tady to video vám přišlo jako přínosné, lajkněte ho, vemte náš odběr, nechám čistě na vás, co byste všechno chtěli zvolit. A u dalšího videa se s vámi budu těšit, někdy na viděnou.